Zdravíme vás z Národního divadla Moravskoslezského, respektive z jejich krajčoven, protože všichni, kdo můžou, kdo mají ruce a umí alespoň trošku šít, tak šijou tyto roušky. Prosím vás, nejde o to, že roušky nejsou respirátory, ale je to aspoň něco, pokud můžete být přenašeči a koronaviru a nemusíte mít žádné příznaky, ale tou rouškou zabráníte, aby se to šířilo dál. Tyto roušky, které šijou krajčovny Národního divadla Moravskoslezského, budou distribuovány městským organizacím magistrátu, ten sám rozhodne, kam ty roušky půjdou. Ještě bych chtěla dodat, že materiálu máme dost, takže nemusíte nám nic posílat, nemusíte nám nic nosit, materiálu máme opravdu dost.